Přestaň rolovat a začni prožívat. Tím, že neustále roluješ z jednoho shortu na druhé, z jednoho reelska na další, ať je to TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, jakákoliv jiná sociální síť, tím programuješ svůj mozek na to, aby neudržel pozornost maximálně pár sekund, ne na nejvíc jednu minutu, ale většinou je to tak od 10 do 20 sekund. A ty si tím vlastně trénuješ svůj mozek a potom v reálném životě nedokážeš udržet pozornost na jedné konkrétní činnosti. Ať je to řízení auta, ať je to v práce, podnikání, biznis, ať je to nějaký návyk, cokoliv. A díky tomu potom se rychle nudíš, ztrácíš o tu činnost zájem a musíš neustále vymýšlet nové způsoby zaměstnávat se, rozpilovat se a díky tomu si poškozuješ život. Takže stejným způsobem, jak my dokážeme vytrénovat mozek, aby neudržel pozornost nebo jenom málo krátkou chvíli, tak stejným způsobem můžeš začít i navyšovat tu kapacitu, aby si tu pozornost udržel daleko déle. Stačí k tomu v podstatě trénovat meditaci, zaměřit se na svoje tělo, na svůj dech, zaměřit se na jeden konkrétní vjem, jít ven, začít žít vědomě, zaměřovat se na svoje tělo, ukotvit se ve všech pěti smyslech, nebo začít prožívat ten život opravdu skrz tu přítomnost, zaměřit se na to tady a teď a tohle trénovat postupně a tvoje pozornost se bude neustále zlepšovat. Ve své praxi vnímám, že čím dál tím víc lidí a teenagerů má ADD, což je porucha pozornosti a právě sociální sítě Instagram, TikTok a další Reelska k tomu neskutečně přispívají. Takže přestaň rolovat a začni prožívat a uvidí, že tvůj život se změní a začneš i být víc konzistentní v práci, v podnikání, ve svých návycích, ve svém životním stylu. Budeš zdravější, budeš šťastnější a spokojenější, protože Reelska, sociální sítě, jenom tvůj mozek masíruje dopaminem, který poškozuje tvůj život. Takže neroluj a prožívej.